Slyšíme se? Slyšíme se? Tady David. Pokud máme my rodiče narušené sebevědomí a neseme si z dětství nějaké šrámy na duši, je dost pravděpodobné, že to začneme bez dobré duševní hygieny přenášet na vlastní děti. Určitě jste se někdy sami slyšeli, když jste řekli nějakou větu, kterou používali i třeba vaši rodiče, přišla vám extrémně špatná a chtěli jste to změnit. Věděli jste, že tahle ta věta by se ve vztahu dítě a rodič neměla používat. I to bude dnešní téma, protože dnešním tématem podcastu Slyšíme se bude sebedůvěra a sebevědomí ve vztahu rodičů a dětí. Vítá vás David Vaníček. Slyšíme se. No ale nebudu na tohle složité téma sám, protože přiznám se, že i já bych občas potřeboval v životě jako rodič poradit, tak proto jsem si dneska přizval odbornici, psycholožku a garantku projektu Sebeduvěry DAF magistru Šárku Kučerovou. Vítejte. Dobrý den. Tak než se vůbec staneme rodiči, můžeme jít na kurzy, kde nás naučí, jak pečovat o dítě, jak ho správně držet, jak se naučit pozici na tygříka, aby ho nebolelo bříško, naučíme se přebalovat pleny. Ale nebylo by i z vašeho pohledu lepší vlastně začít celou tu rodičovskou misi tím, že bychom šli na třeba terapeutické sezení a zalepili bychom nějaké šrámy, které máme na duši? Já úplně souhlasím. Vlastně já, když jsem se už x let zpátky tady k tomu tématu dostala, protože jsem se mu věnovala výzkumně, odborně, tak jsem zjišťovala, jak zásadní téma to je. A spousta psychologů tak vám vlastně řekne, že kdokoliv, kdo tam přijde, ať už je to problém vztahový, ať už je to problém uh, ohledně práce, ohledně komunikace, ohledně uh, častokrát i fyzických potíží, které nemají řešení z pohledu lékařů, tak se nakonec ukáže, že tím kořenem je častokrát právě vnímání sama sebe přijetí ať už tomu říkáme sebedůvěra, sebeúcta, sebevědomí, ale že to je takovým kořenem všeho. A když jsem viděla, jak vlastně zásadní téma to je a jak to potom ovlivňuje to, co my sami předáváme dál, právě jako rodiče, tak mě taky první myšlenka, která mě napadla, to bych chtěla, aby bylo vůbec něco jako takový program, ať už pro rodiče nebo právě pro děti, kde by se tady o tom tématu dozvěděli. Ono to téma, ono je takové hodně citlivé v tom, že je strašně sprofanované a někdy mi přijde, že častokrát neúplně úplně odborně, takže každý rádoby odborník o tom tématu rád mluví, o tom, jak být sebevědomý, jak, a, jak prostě dokázat působit na lidi, jak vychovat sebevědomé a šťastné dítě, ale potom už je velká a, otázka, jak moc je to skutečně něco, co to přinese, tady ty kladné výsledky nebo nějaké dobré ovoce a nebo ne. Takže tohle to byla taky otázka, kterou jsem si kladla a vlastně tady skrze to jsem se dostala vůbec k tomu, že by to chtělo, aby takovýhle projekt byl a začala jsem mi zjišťovat, jestli něco takového máme tady v Čechách nebo jestli něco takového je v zahraničí. Kdy vlastně v zahraničí jsem na to narazila alespoň nějakým způsobem, tak si s tím tématem už pracuje. No a čím to ale je, že, že když se bavíme vůbec o zdraví, mm. tak to téma si většina z nás vybaví jako bílý plášť, injekce, Aha. léky, bolavé klouby, odběr mm. krve, mm. ale málo kdo si pod tím pojmem představí duši nebo, nebo psychický zdraví. Ne, mm. Nefrustruje vás to jako odbornici v, tom, v tomhle oboru? Jo, mě to štve, <laughs> ale ne, máte pravdu a tam, tam totiž vnímám, že hodně velký téma je to, že my celkově téma psychiky, psychologie nebo duše. Tak kor tady v Čechách je ještě trošku nálepkované. A jenom když se řekne slovo psycholog, tak spousta lidí a má tam takovou tu zvědavost, jako že by je to vlastně zajímalo třeba i si popovídat s nějakým odborníkem, psychoterapeutem, psychologem, ale berou to jako něco, za co se stydí. Jakože pokud jdu za psychologem, pokud budu za nějakým odborníkem na psychické zdraví, tak to asi znamená, že jsem blázen. A vůbec to není na té úrovni, jako třeba v dalších státech, kde v podstatě stejně jako má člověk vlastního kadeřníka, vlastního zubaře a lékaře, tak má třeba i svého terapeuta nebo psychologa, nebo aspoň někoho, s kým pracuje třeba na nějakém osobním rozvoji. Jo, dřív v minulosti tak to nebylo tolik potřeba, to je zase spíš otázka toho, jak, jak, vůbec fungovala společnost, ale v dnešní době tak tím, že je ten systém, jaký je, tím, že ta společnost je v takové situaci, v jaký je, tak se tady ty otázky u těch lidí objevují a potřebují vůbec tohoto téma nějak řešit nebo aspoň otevřít. Souvisí to hmm. s tím, že ti lidé mají menší sebevědomí a mají strach, že dostanou nálepku, že jsou cvoci, když hmm. si řeknou o psychologickou nebo psychoterapeutickou pomoc. Přesně tak. Já většinou, když za mnou někdo přijde a vůbec to, že přijde, tak říkám, no už jenom to, že jste přišel, tak to ukazuje na tu odvahu, kterou sobě máte, protože ne každý to dokáže. Tak si vůbec přiznat, že chce nějaký téma v životě řešit a udělat ten krok a řešit to. Pojďme se teď vžít do role uh, budoucí maminky nebo budoucího hmm. tatínka, kteří ji poslouchají nebo sledují tenhle podcast a řekli by si: OK, ale uh, pořád ve mně není tolik síly, nebo hmm. nebo nemám to, tak, že bych šel někoho konkrétního požádat o pomoc. Hmm. Existuje stejně jako třeba u vyšetření prsu nebo u vyšetření varlat, což každý muž a žena by měl párkrát hmm. za život udělat, nějaké samovyšetření vlastního sebevědomí. Existuje nějaká hmm. sestava otázek, který si můžu položit, abych hmm. si jako řekl, jsem na tom dobře anebo potřebuji pomoc? To je dobrá otázka. A, no, oni existují různé psychologické testy a podobně, ale já se přiznám, že já nejsem zrovna člověk, který by rád takhle škatulkoval někoho podle výsledku nějakých testů. Ale a, já myslím, že člověk se může tady skrze to mm, reflektovat už jenom tím, že se zamyslí nad tím, vlastně jak se sám se sebou cítí a jak se třeba cítí, i když je. Mm, ve vztahu s někým dalším nebo v komunikaci s někým dalším. Častokrát to vlastně jako jak já rozlišu, jestli ten člověk má tam zdravé přijetí sebe sama nebo zdravou sebeúctu, úctu k sobě k samému, tak už vidíme jenom skrze to, když s někým mluví, tak jestli má tendenci toho člověka ponižovat nebo povyšovat se nad tím člověkem a jestli má tendenci toho druhého nějak vyvyšovat, nebo jestli se s ním cítí, jako že teda za nic absolutně nestojí a že je úplně hrozný. Ono už to poznáme skrze to, jaký vlastně slovami dáváme sami sobě. To je asi totiž to, na co bych se ráda uh, dostala, nebo co vnímám jako takový velký téma. Ono celkově psychologie, tak pracuje se slovem. S tím, že stejně potom přijdete k nějakému odborníkovi a řešíte, jaký slova ten člověk slyšel, že to do něj něco zaselo, co teď neustále když se mu vybavují podobné situace, tak mu to otevře nějakou ránu a a třeba na základě toho se zablokuje, na základě toho vyskočí, na základě toho nějak reaguje. A už jenom pozorovat sám sebe, jaký slova sám sobě říkám. Když se mi něco nepovede, jestli mám tendenci si nadávat a říkat si, o, ty jsi úplně hrozný, strašnej, nešiká, to by se nikdy nic nepovede, nebo se člověk podívá na sebe a říká, o, ty vypadáš strašně, nebo s tebe nikdy nic nebude, stejný slova, který třeba ten dotyčný slyšel jako malý, tak najednou má tendenci říkat i sám sobě. Uhum. No a teď, když by třeba tam maminka nebo budoucí, hmm. ta, budoucí tatínek si řekli, že přesně s tímhle mají problém, že uh, nedokážou sami do, se podívat do zrcadla a říct si, a teď jsem vlastně šťastná, protože budu mít dítě. A, a spíš, ta, spíš jsou v ní obavy, mm. spíš v uh, tatínkovi jsou otázky spochybňující. A, a vlastně ta radostná událost, což narození dítě, já vnímám jako extra velký dar a, mm -hmm. a velký milník v životě. A najednou to pro někoho je jako negativní záležitost. Mm. Je to signál? určitě. Určitě to ukazuje už jenom to, že tam je asi nějaký strach, který toho člověka blokuje. A v podstatě cokoliv, co nás nějak vnitřně svazuje, a to strach určitě je, tak je něco, co, s čím bychom se neměli smířit, jako že je v pohodě, že v tom životě necháme strach, který nás bude nějak ovládat. A asi v tomhle tam vidím jako hodně zásadní to, už jenom když si člověk dokáže přiznat, že tam něco takového je, a že to chce řešit, tak to je dobrý signál. To je signál toho, že ten dotečník k sobě dokáže být upřímný. A já osobně nejsem zastánce toho, že bych každý netka posílala za psychologem a říkala, no tak to by si měl řešit s odborníkem. Já věřím tomu, že pokud ten dotyčný člověk má tu vůli s tím něco dělat, chce se někam posouvat a hlavně dokáže být vůči sobě upřímný. Tak to je v podstatě první a základní krok, kdy se někam opravdu posune. Asi nejhorší je, když ten dotyčný cítí, že tam něco takového je, ale nechce to přiznat a nejenom okolí, ale ani sám sobě. A to je potom těžký, ale to potom nepomůže, ani když půjde za nějakým odborníkem. Pojďte do toho zostra, řekněte mi, co nejčastější nebo nejvážnější hmm. přenášíme my jako rodiče na svoje děti. Jaká je nejzávažnější stopa, kterou jsme si mohli odnést, jaká porucha vlastního sebevědomí nás hmm. vede k tomu, že se chováme hnusně ke svým vlastním dětem a nemůžeme za to, protože jsme tlačeni hmm. něčím silnějším, než je sebekontrola, sebeovládání. Hmm. No, tak teď, když půjdu do těch opravdu uh, tvrdých témat, asi co je takový jako nejsilnější, nejzávažnější téma, tak to je téma nepřijetí. A to, pokud my jsme si zažili nepřijetí od těch nejbližších, od rodičů nebo od někoho blízkého okolo nás a uh, Následně, pokud se tady ta rána neuzdraví, ono jakákoliv rána, která se neuzdraví, tak potom máme tendenci to přenášet dál. A to téma toho nepřijetí, i když si to neuvědomujeme, tak to stejně můžeme nějak přenášet. A to jsou asi nejhorší věty, které, když, když jdu po ulici a slyším nějakého rodiče nebo nějakou maminku, která volá na dítě. A pokud ještě jednou uděláš tady, to, tak tě nebudu mít ráda nebo nejsi moje dítě, nemám tě ráda si takový a takový. To odnětí lásky toho přijetí kvůli nějakému skutku nebo kvůli tomu, že to dítě není určitý, jaký by mělo být podle představ rodičů. To je asi ten největší zločin, který vnímám jako, jako psycholožka. Protože ten dotyčný člověk potom bude mít celý život tendenci se zavděčit tomu mu okolí, aby získal lásku, aby získal přijetí. A vlastně v tom nebude svobodný. Vlastně nebude dělat to, co chce, ale dělá jenom to, co se od ní očekává, protože chce získat to přijetí. A jo, pak jsou tam třeba takové konkrétní věci, pokud třeba vychováváme chlapečka nebo holčičku, to jsou zase takové specifické témata, takové jako témata zranění, kdy holčička ta řeší téma, jestli jako oni někdo bude mít, ta, jestli jí někdo dá tu pozornost, jestli je pro někoho dostatečně hezká, ať už vnitřně, tak, tak vnitřně. Jestli se jestli o ní někdo vůbec bude nějak jako usilovat, o to poznat jako takovou, jaká je, jestli za to stojí, jestli je dost dobrá. A to je takový téma, který ona si tam sobě řeší a podle těch reakcí, který rodič dává, taky vlastně na tady tu otázku odpovídá. A u těch malých chlapečků, tam je to zase taková otázka, jestli víc po výkonu, jestli na to mám, jestli jsem dost dobrý, jestli prostě jsem ten chlap. A tady skrze to, opravdu od těch reakcí, které dostávají děti od svých rodičů, tak jim vlastně na ty otázky odpovídají. A ono to dítě, když se narodí, tak v tomhle tom. A opravdu ještě nemá žádnou stupnici, jak by hodnotilo tu svoji hodnotu, ale podle slov, který ty rodiče mm. říkají. Takže prostě dodržovat to pravidlo bezpodmínečné lásky a mm. to prostě neporušit, i když Určitě. budou padat trakaře. Jo, a zase tam jako někde třeba to rodiče chápou, takže bezpodmínečná láska znamená, že všechno tomu dítěti dovolím a že prostě to bude úplně bezhraniční výchova o tom, jo, to vůbec, tady to bych jako nějak nespojovala, to je něco jiného. Jiný to je, že já můžu mít nějaké hranice, můžu se pobavit, že tady jsou nějaké věci, které bych potřebovala, aby takhle byly. Mám nějaký respekt vůči svojí osobě, ale zároveň respekt vůči tomu dítěti. Ale i přesto, že třeba to dítě neudělá věci podle mých představ, tak i přesto ho miluju, protože to je moje dítě. A tohle to je asi zásadní. I přesto, že nebude žít ten život podle mých představ, Což častokrát bývá, pokud rodičci nenaplnil své představy, tak to potom vyžaduje od těch dětí, tak i přesto je to pořád moje dítě, který miluju a který může být samo sebou. Jak rozhodující pro budoucí zdravé sebevědomí dítěte je uh, možnost pozorování rodičů, jaký jsou doopravdy jak doopravdy řeší všechny životní situace. Mm -hmm. Pokud jsou ve vztahu problémy, je lepší, když je rodiče tutlají a ty mm -hmm. negativní emoce si předávají mimo dosah dětí, anebo. Je pro ten zdravý vývoj a, mm. a to vytváření osobnosti lepší být součástí i těch negativních osobnost uh, reakcí, mm. v, byť samozřejmě nějaké rozumné míře. Nebavíme mm. se o tom, že by děti měly pozorovat domácí násilí. To rozhodně samozřejmě ne to ani do, do vztahu nepatří. Ale tak. jestli mi rozumíte, jestli Rozumím. prostě nutně, když je výměna názoru mezi rodiči, jestli nutně to znamená, musíš se jít schovat do pokojičku, my si to vyříkáme, anebo ne naopak, pojďte si sednout k stolu a říct, že tady máme problém a jdeme ho řešit. Hmm. A tady je důležité zmínit, že děti jsou nesmírně vnímaví a citliví. A i když před nimi budeme se snažit něco ututlat, schovat a budeme se tvářit, jako že se nic neděje, tak oni to vycítí. A oni třeba úplně nedokážou říct, co se vlastně děje. Oni nedokážou přesně popsat, co tam mezi těma rodičema teďkon je a co se teďkon odehrává, ale vnímají, že se něco děje. A co je hodně častý, opravdu s čím přicházejí dospělí lidé, tak oni řeší téma, že vlastně mají do ještě do té dospělosti, tak mají pocit viny třeba za uh, rozvod rodičů nebo za to, za nějaký hádky, za nějaký uh, za nějaký boje mezi třeba rodičema nebo mezi partnerama. Takže v tomhle uh, je spíš důležitý, aby rodiče ve chvíli, kdy mají nějaké konflikty, ve chvíli, kdy něco potřebují vyřešit. A je to přirozený, uh, že se takovéhle věci dějou. Tak za prvý se to nebáli přiznat. Nebáli se to přiznat nejprve sami sobě, že vůbec něco řeší. Nebáli se to přiznat i těm dětem, samozřejmě uměrně jejich věku, ale ujistili je o tom, že uh, to není jejich vina že to nesouvisí s nima, že to je něco, co je mezi těma rodičema, oni si to potřebují a, vyříkat a Ujistit to dítě o tom pocitu bezpečí, který dostanou, i přesto, že se třeba mezi nimi nějaký děje. Protože to je vlastně to, co to dítě řeší. Mm -hmm. ono... Takže kdyby bylo vyhnané do pokojíčku, mohlo mm -hmm. by si myslet, že teď kon maminka s tatínkem na sebe křičí, protože mm -hmm. oni něco a neví co. Jo, samozřejmě, že, jak říkám, uměrně, uměrně té situaci. A ne, že na sebe budou házet nadávky a, a mm -hmm. tak nějak to dítě to bude muset všechno slyšet, ale spíš vysvětlit to tomu dítěti. Hele, tady se třeba teďko něco děje. A řešíme tady spolu nějaký problém, ale s tebou to nesouvisí a nějak se to, nějak se to nevyčítej, není to určitě tvoje vina, my teď jenom potřebujeme, že máme třeba jiný názor na věci a Tady pro to dítě je to důležitá zkušenost i v tom, že ono se naučí, že svět není by perfektní a dokonalej a, a prostě bezproblémový. Častokrát rodiče, který vlastně schovávají třeba i nějaké nedorozumění, které mají mezi sebou, tak vychovají dítě, který se vlastně bojí vůbec jakýhokoliv konfliktu nebo jakýkoliv výměny názoru a neví, jak to potom řešit. A myslí si, že teda tak by měl být úplně dokonalý a při první hádce od toho partnera odejdou. Takže i v tomhle je důležité říct, že to je prostě součást života, ale pojďme se spíš naučit, jak to řešit, jak vlastně komunikovat, aby. A, aby se, ty dě aby se ty věci mohly lepšit, aby jsme komunikovali, aniž by jsme se navzájem zraňovali nebo třeba schazovali. No jo, ale mm. co když nastane taková ta klasická rodičovská výměna názoru, kdy nemůže za to ani řekněme nic závažného, ale prostě třeba jenom obyčejná únava materiálu, kdy jo. oba pracují teď kon lockdown do toho, mm. home office do toho, a teď v podstatě se ty životy těch dětí a potřeby dětí se prolínají nutně mm. s tou základní životní potřebou vydělat peníze, a uživit mm. rodinu. Jo. A do toho se ten pár Začne právě hádat um, kvůli tomu, že někdo třeba nemá čas jít s dětma na hřiště. Jo. A te teď se to vlastně jako netýká viny toho dítěte, ale týká se Jak... to toho dítěte. Jo. A to dítě v tom vlastně jako je a není. Aha. Jak z toho ven? Hmm. A tam jste, jste, jste se dotkl takového důležitého tématu, a to je téma potřeb. To myslím, že je hodně zásadní téma. A, a buď to je, až moc přeceňovaný nebo až moc podceňovaný. to je asi stejný jako téma sebedůvěry, sebevědomí. To jsou takový témata, které jdou snadno do extrému a buď to je úplně potlačíme, anebo naopak je vzduhem nad všechno. Ale to téma potřeb je hodně důležitý, aby už nejprve rodiče tak dokázali si přiznat a pojmenovat svoje potřeby. A ono, Ono to trošičku souvisí s tím tématem hranic a, a možná někdy třeba jako rodiče řešíme, že máme tendenci vybouchnout, už prostě se to na nás sesype všechno, je toho moc a pak vybouchneme a vyčítáme si to, že, že to třeba odnesli i ty děti nebo ty nejbližší a my ve chvíli, kdy budeme to téma potřeb, ať už uh, fyzických, tak psychických, tak nějakých přesahových, budeme řešit průběžně a budeme se o nich normálně bavit. Budeme prostě vnímat sami sebe, to svoje tělo, co teď on potřebuje, jestli už je unavený nebo jestli potřebuje najíst, a jestli uh, teď on si dát nějaký čas pro sebe, abych měla, um, abych prostě potom zase měla baterky na to fungovat, jestli potřebuju si změnit uh, nějak hodnoty v životě, abych věděla nebo viděla, že má ten můj život smysl, pokud to budu řešit průběžně, tak ono potom nedojde k takovým extrémním situacím. A jako jo, určitě nastanou takovéhle situace, kdy najednou k něčemu takovému dojde, ale. A, asi, co je nejdůležitější, být prostě upřímný v tu chvíli k tomu děti? a říct, podívej se, já už jsem prostě úplně unavená, teď konce to na mě sypalo. šéf práci mě stěžoval za něco, co jsem neudělala, do toho jsem frustrovaná, že tady to je neuklizený, že tohleto a já bych hrozně moc s tebou chtěla ven, ale prostě už na to nemám sílu. A tak, co bychom s tím mohli udělat? Tak třeba mohli bychom to nějak vyřešit, že bychom místo toho si tady hráli doma, nebo si pustíme všichni pohádku, uděláme si prostě domácí kino, ale vlastně pozvat to dítě do to do té celé situace a tak nějak to s ním probrat. A brát v potaz i ty jeho potřeby, ale zároveň i vysvětlit ty moje potřeby. A ve chvíli, kdy tady to bude takový nějaký otevřený, tak Potom opravdu ty extrémní situace nebudou přicházet tak často. A když už jste nakousla v úvodu tohohle rozhovoru to, že právě nejčastější porucha sebevědomí nás dospělých bývá ta, ty problémy se přijetím, hmm. tak aby jsme to nezopakovali na vlastních hmm. dětech, tak doporučujete třeba to, že když už teda se řeší v rodině nějaký konflikt, problém, vzniknou z toho negativní emoce a může za to, nebo je součástí toho problému nějaká činnost, kterou, které bylo součástí i dítě, třeba mm. nevím, rozbilo něco, nebo, mm. nebo s, přišlo pozdě do školky a, mm. a, a rodič dostal vynadáno od paní učitelky, nevím, cokoliv, tak doporučujete spíš právě potom jakoby udělat rodinnou radu a říct si, hele, tohle se stalo, můžeme za to vlastně nějak jako všichni, mm. ale ukončit ten rozhovor tou větou, ale přesto se nic neděje, všichni mm. se máme dál rádi. Mm. Jako je to problém, stal se, ale mm. máme se dál rádi. Je to pojistka, aby právě to při, to sebepřijetí uh -huh. a to přijetí vůbec jako se nenarušilo? Hmm. A ono to sebe přijetí je hrozně moc komplexní otázka. V podstatě, jo, můžu říct a uklidnit Tak pardon, že... tak já to jo, vrátím chápu, na začátek. Jestli jestli, chápu, jestli, ale... jestli tohleto ujišťování, že když nastane konflikt, jo jo. vyřešíme ho, tak to prostě zalepit Rozumím. tou náplastí, ujistit to dítě, milujeme tě dál. Mm -hmm. Nic se nestalo, jo, Asum. i když to vypadalo jako problém, nic se nestalo. Jestli tohle je dostatečná pojistka pro to, aby naše dítě mm -hmm. nemělo právě tu poruchu, že si řekne, nebylo jsem přejmutý, jo. V nějakých situací. Jo, jo, rozumím. A tam jenom chtěla jsem doříct, že to je taková cesta na celý život, takže spíš, aby tady v tom směru se rodiče nedělali výčitky z toho, že ještě to není dokonalý. Takže i v tomhle tom jako nechtí takovou tu dokonalost hned. Ale to, co zmiňujete, tam je totiž hodně velký téma, téma emocí. A to je téma hodně, hodně citlivý. Často se setkávám, že čas, hodně krát ze strany mužů, tak to může být takový jako někdy Potlačovaný téma, a tam třeba právě to ovlivňuje to, jakým způsobem vychovávají svoje děti. A, a nebo se naopak ze strany třeba maminek, tak to může být něco, co tím, že ta maminka si třeba nechce dovolit projevit některé takový ty neúplně příjemné emoce, v úzovkách negativní emoce, tak v té atmosféře rodiny jsou jakoby dovolené emoce a zakázané emoce. A to dítě to vnímá. A to dítě vnímá, že například vztek nebo hněv je prostě něco zakázaného. Něco, co je přece špatného. Prostě když se budeš vztekat, tak jsi špatný. A pokud cítíš pokud cítíš jako smutek, nějakou frustraci, pokud se ti do něčeho nechce, tak je to špatný. Ale co bych chtěla zmínit? Emoce jsou prostě jenom emoce. A my někdy buď to až moc přeceňujeme, nebo zase podceňujeme. V tom smyslu, že emoce jsou prostě barometr. Oni nám ukazují něco. A my když k tomu takhle budeme přistupovat a nebudeme je nálepkovat, které emoce jsou dobrý a které jsou špatný, ale budeme prostě brát, že něco ukazují teď o té situaci, tak to dítě bude vnímat, že je přijatý takový, jaký je, protože ono taky něco prožívá. Ono třeba taky někdy cítí vztek z nějakého důvodu a stejně tak jako ten rodič, stejně tak jako, uh, jako když je tam nějaká situace, kde vznikne konflikt a prostě to vybouchne. A spíš se úkolem rodiče, aby to nenálepkoval, aby to neodmítal jako něco špatného, tohle to Jako třeba nesmí. hodný holčičky na Přesně tak, no, to, je, to jsou taky takové jako zločiny, které vidím na těch dětech, že oni se tady ty věty potom sobě nesou. Ty děti to potom mají opravdu až do těch... A co když no. jsem řekl, přiznám se, že, co jsem řekl větou, uh, nechci, aby tě bolela hlava, brečíš moc dlouho. <laughs> Dala byste mi za to pohled. Ale ne, to je, to je právě to, jakože nechtějí mi ani od sebe tady v tom směru dokonalost. A není to o nějakém slovíčkaření. Není to o tom, jestli tu větu řekneme správně nebo špatně. Je to prostě o tom, že s tím dítětem budeme autentický. Prostě tak mu řekneme, hele, mě už to fakt štve. Já už jsem prostě unavená, protože už nemůžu. A já vím, že asi tě teda bolí, asi už jsi taky z toho vyčerpaná. Ale... Prostě mluvit o sobě. Ono asi, co je nejlepší, tak nehodnotit toho druhého člověka. To je i ve vztahu, i v partnerském vztahu. Neříkat, ty jsi takový, ty jsi taková, ale já se cítím tak a tak. A dokázat si to přiznat. A ve chvíli, kdy my to dokážeme říct, říct, já se cítím unaveně, já se cítím naštvaně, já se cítím frustrovaně, nebo teď mám radost, tady to mě baví, tak tady to potom předávám i těm dětem. A oni vidí, že můžou být takový, jaký jsou, a že to je v pořádku. A jako jo, neznamená to, že budu projevovat vztek takže že někomu ublížím, naučím mi nějaký zdravý způsoby, ale brá to tak, že to je prostě emoce jako každá jiná. Já, když jsem procházel stránky právě projektu SEBEDUVĚRY DAV, tak mě tam zaujala jedna věc, o které jsem s vámi chtěl mluvit, protože bych potřeboval ten ženský vhled do toho. Tam je vlastně návod na to, jak by si matka se svou dcerou měly vytvořit nějaká tajná hesla, Aha. které budou používat při komunikaci, když přijde na intimní témata. Mm -hmm. uh, řekněte mi k tomu něco, jako je to, je to, je to funkční výchovná rada, uh, která pojistí vztah matka cera nebo nebo zajistí právě zdravý vývoj toho sebevědomí té té cery. Jo, já asi na začátek jako musím říct, že já osobně nevěřím na takový ty poučky typu udělejte deset tady těch věcí, tady těch kroků a potom máte jistotu, že budete mít sebevědomí dítě nebo že budete šťastný. Takže spíš to beru jako je to jeden ze způsobů, který je možný zkusit a uvidíte, jestli vám budou fungovat nebo ne. A takhle to vidím asi úplně se vším, protože existuje spousta rád a typů a výchovných uh, přístupů a každý ten rodič by k tomu měl přistupovat ne tak, co je doporučený a co by teda fakt mělo zajistit, že to dítě potom bude šťastný, spokojený a sebevědomý, ale že já sám jsem o tom přesvědčený, já tomu věřím a vidím, že nám to funguje. A tady to většinou odpovídá době, kdy už ty děti dospívají, kdy je to pro ně těžké o tady těch citlivých tématech mluvit a někomu to může sednout, někomu ne. Taky hodně závisí nebo záleží na tom, jaký vztah měli ti rodiče do té doby. A jestli do té doby se bavili otevřeně o citlivých věcech, nebo najednou ten rodič má pocit, teď bych teda měl tady o těch věcech začít mluvit, protože už je ten její věk nebo jeho věk. A měl bych to teda otevřít. Um, jako je to jedna z možností. A mm -hmm. asi nedokážu říct, jestli to funguje zaručeně, ale je to něco, co. Uh, zvláštní pubertě, která je taková jako hodně citlivá, je prostě těžké o některých těch věcech mluvit přímo, tak může to těm dětem pomoct. V tom, že mají nějaký takový tajný heslo a můžou i vnímat, jako, že to posiluje trošičku tu důvěru mezi sebou, nebo třeba když jsou s ostatníma lidma, tak můžou mít nějaký takovýhle společný heslo, ale už mě to tady fakt nebaví, chci domů a cokoliv. Ale jo, jako je to určitě jedna z možností. No, já samozřejmě jsem hypersenzitivní na takovýto uzavírání paktu, jako napříč pohlavíma, jestli mi to, jo? Že samozřejmě samozřejmě jakoby tím, že v našem rodinném uspořádání mm -hmm. není matka, tak mě tohle z toho o to víc zaujalo, a potřeboval mm -hmm. jsem od vás vlastně vyzjistit, jestli je jako něco ve světě mm -hmm. rodičů a dětí, ve světě budování zdravého dítěte, mm -hmm. budování zdravého sebevědomí, jestli je něco, na co prostě, protože jsem muž, opravdu nemůžu stačit mm -hmm. po té emoční rovině. A takhle bych to určitě neřekla. Ono, a, jak už jsem zmiňovala, tam asi opravdu to je nejdůležitější, tak to je upřímnost, taková nějaká opravdovost. A pokud tam tady ta upřímnost, autentičnost, opravdovost a důvěra je, tak a, nemyslím si, že by byl problém řešit nějaký téma, jako že by to bylo potřeba řešit vyloženě se ženou, vyloženě s mužem. Tady v tom směru, a, jo. Jako to bych se takhle netroufla určitě říct. Tam, ano, můžou být třeba témata, kdy pro tu holčičku, tak můžou být zvlášť toho dospívání. Tak prostě věci ohledně, například, jo, třeba takový asi téma přijetí cyklu, přijetí cykličnosti. Mm. Tak to je hodně velký téma, zároveň takový, že spousta žen, a třeba teď tady v té době, tady v té generaci, nebo možná spíš té předchozí generaci, a, který byly rodičema, tak. Ty ještě to téma vnímají tak nějak někdy rozpačitě. Třeba těžko se jim o tom mluví a každá ta žena k tomu má jiný vztah a tady ten vztah potom předává i ty svoji dceři. Tady v tom spíš třeba jako bych navrhla, aby byla nějaká třeba žena v tom okolí, Ať už je to babička, ať už je to nějaká tetička, která vlastně může předat i ten vztah tady k těm vyloženě a ženským věcem, které se týkají třeba toho těla. Jo, protože a, určitě se o tom může bavit, ono se pro tu holčičku bude a, hodně hodnotný ten pohled toho muže. A co můžu říct, tak zrovna u žen, u holčiček, tak role otce pro sebe je hodně, hodně zásadní. Troufal bych si říct, ještě zásadnější než role maminky, pokud to takhle jako by vůbec můžu porovnat, ale mm, nerada dávám takovýhle nějaký... Ne, tak jste, jste, žena a ta, taky, taky, máte otce, tak to jo, můžete jo, říct, jo. Je z můžu, vškusená, můžu, vám všenosti. jako říct to, že tam jedna věc je taková, že samozřejmě ta maminka předává ten vztah k tomu ženství jako takovýmu. To znamená právě ty otázky toho, a jaký to vlastně je být žena, ty otázky ohledně třeba té cykličnosti jsou hodně velký témata a pokud ta žena, ta matka to nepřijímá, odmítá to, bude to jako něco špatného, negativního, tak to ta dcera nasaje a bude to vnímat taky tak. Bude vlastně negativně vnímat to svoje ženství. Ale co se týče sebedůvěry a vnímání nějaký svojí hodnoty, tak tam je právě hodně zásadní ta role otce. A to v tom, protože... A ten otec v podstatě ukazuje nějak té dceři, co to vlastně je, jaká je vlastně cena toho, že je žena. Skrze to, jakou pozornost jí dává, skrze to, jak ji vnímá, jak vlastně s ní komunikuje. Tak ukazuje, jestli na ní opravdu záleží, nebo ne, jestli pro tu dospívající holčičku, tak je to důležité i v tom, že, že tak nějaký zajímá, jak vlastně třeba vnímá to opačný pohlaví. A jestli teda, jak třeba reaguje i na ní jako takovou. Jo, tam jsou třeba potom spíš takový témata, na kterých byla hodně opatrná, protože právě doby toho dospívání se častokrát děje, že ta holčička najednou se mění v ženu. A samozřejmě s tím souvisí to, že se jí mění tělesné tvary a ona sama je z toho v rozpacích. A tady je hodně zásadní, jak ten tatínek na to zareaguje. Co se hodně děje. A tak právě to, že ten tatínek se toho jakoby lekne. Protože do dlouhý doby tak to byla ta jeho malá princezna, ta jeho holčička, se kterou se prostě obejmul a, a taky... má prsa. No právě, a mm. teď ono to pro něj může být takový jako, jako divný a teď mm. jako, aby to nebylo už moc, aby teda to nebylo jako nějaký no prostě zvláštní a tak se radši stáhne úplně. Tak jako by do té doby tak normálně se spolu bavili, normálně spolu komunikovali, normálně se obejmuli a najednou on se lekne a může se úplně stáhnout, ale v tu chvíli ta, to poselství, který to dává té holčičce, je, tak se mnou je asi něco špatně. Já jsem do téhle doby teda byla ta, ta jeho holčička, ale teďkon teda asi asi už jako Tak ale o tom, o tom asi doporučujete doma mluvit, co? Očíte, Protože já si dokážu očíte. zase z role toho otce představit, že se spousta mužů potom zalekne právě toho, aby neporušili už nějakou, řekněme, jakoby intimní hranici, kdy ano. už to není moje malá holčička, ano. ale právě ta žena. No, právě. A teď mi nabízíte úplně druhý úhel, nad kterým jsem nikdy nepřemýšlel, že to vlastně pro tu ženu může být jako odmítnut. To spíš jako je třeba jeden z takových výzkumů, který se řešil a kdy se potom zjišťovalo, že to může mít nějaký vliv třeba na vznik poruk v příjmu potravy, který, který jsou teda hodně komplexní a téma, ale ukázalo se, že tam byla nějaká spojitost, třeba právě s tím letím. Ale uh, tím chci říct zase, když je tam otevřená komunikace, ta a ta holčička nebo i ten chlapeček, prostě to dítě, je od malička vedený k tomu, že je v pořádku vyjadřovat svoje potřeby, ukazovat na nějaké svoje hranice, tak ona si dokáže říct i tady v tom věku, hele, tati, tady to už je mi nepříjemný, prostě teď potřebuji být sama, nebo tady to mi nedělej, to je fakt divný. A je to v pohodě. A zase v době toho dospívání, tak se ta pozornost může projevit jinak, tak se může projevit skrze uh, povídání o tom, co jí baví, mít třeba společně nějaké aktivity, uh, skrze který trávíte ten čas spolu a, a třeba je pro ní těžký mluvit najednou o těch citlivých věcech, ale vidí, že tam je ten zájem, vidí, že tam... Že tady má tu oporu a může přijít, když se bude něco dít. A když už jsme nakousli tedy tu hormonální změnu v průběhu puberty a tím Aha. pádem tělesné tvary, což chápu, že je mega téma, mm. a nejenom u žen, to řeší mm. všichni lidé na téhle planetě, mm. I, i muži se navzájem dokážou nepříjemně hodnotit a, a porovnávat, mm. tak tam jsem pochopil, když jsem pročítal různé právě odborné články, že vlastně z pozice rodiče, ať už ze směru matky nebo i otce, mm. je nejlepším řešením, nekomentovat, nehodnotit, mm -hmm. nehodnotit míru. Moc, ano. málo, hubená, tlustá, vůbec vlastně tyhle mm -hmm. ty slova mm -hmm. nevypustit z pusy. Určitě, jako by to téma hodnocení, asi zásadní, a protože máme tendenci, že žijeme ve světě, který se v podstatě hodnotí a nálepkuje. A máme tady tu tendenci to přenášet i do svých rodin, i do svých vztahů a hodnotit ať už sebe, tak ostatní. A teď, když začnu jako tím širším, širším tématem, tak asi zásadní téma je téma kritiky, že máme tendenci kritizovat, což je jeden způsob hodnocení, jenomže a uh, ne tolik rodičů si uvědomuji, že vlastně stejný způsob hodnocení je i jako pozitivní hodnocení. Když já chválím, když nálepkuju stylem, oh, ty jsi nádherná, nejkrásnější, nejlepší šikulka a podobně, největší borec a tak dále. Takže celkově být opatrný na jakýkoliv hodnocení a jako když už se bavíme o těle, což je takový hodně specifický téma, tak spíš být opatrný na to, jaký slova používáme, uh, jako To je tady v tom směru, tak už když sami o sobě mluvíme o svém těle, tak dávat si pozor, jaký slovo my používáme v kontextu s vlastním tělem, ale zároveň nezaměřovat se tolik jako jenom na ten vzhled a na to, jak to odpovídá nějakému ideálu, ale spíš vést ty děti k tomu, aby vnímali, jak se oni sami cítí ve svém těle. Mhm. Protože pak je tam strašně velký nebezpečí, že oni se zaměří na to, abych naplnil očekávání někoho o tom, jak to tělo má vypadat, jak by, jaký by mělo být. Jo, sociální sítě jsou toho plný, ale už vlastně nevnímají, že najednou mi v tom není dobře, že najednou jsou hladoví, najednou jsou unavený, najednou už ani nemají chuť dělat koničky, které je bavily, protože prostě se zaměřují jenom na nějakou nedosažitelnou Vidinu, která no, je úplně nereálna. A když půjdu konkrétně, tak uh, řeknu dvě věty. Hmm. Uh, řekněte mi, jestli aspoň jedna z nich je akceptovatelná. Uh, dcera se připravuje na, na hmm. ples nebo na nějakou společenskou akci, přijde uh, nalíčená, oblečená, běžně se třeba nelíčí, což jako z hlediska rodičostí si myslím, hmm. že je v pořádku, že se neplácá <laughs> <chemie> <laughs> každý den. A uh, já jako táta jí hmm. uh, řeknu, dneska ti to ale sluší. To asi, když tam řeknu ještě to slovo dneska tak je to blbě, ne? neměl bych říct jenom, moc ti to sluší? <laughs> to je zase takový jako slovíčkaření, no že je potom těžký, ale jo? to je přece důležitý. A je to, je to důležitý, jako jo, jako je pravda, že někdy potom se so mnou chodí lidi, kteří mají jednu větu, kterou někdy slyšeli a řeší si to celý život. No. Tam je... A, tam je jako hodně důležitý, spíš než hodnotit nějaký výsledek, Jo, spíš než hodnotit jako něco konkrétního, nějak se na to zaměřit. A myslím si, že to, že rodič řekne nebo že táta řekne dceři, ty fakt ti to sluší, jako fakt si mi líbíš prostě, nebo opravdu vidím, jako že, a, že prostě nevím, jak to přesně popsat, ale tam je hodně důležitý, aby když už tak ten rodič mluvil o sobě, nehodnotil, ale třeba mluvil o sobě a případně než jenom o tom výsledku, tak mluvil třeba o tom, jo, že opravdu vidím, jako že, že, jako chceš si ten dnešek užít a jak se v tom třeba i ty sama cítíš, jako, že jo, může klidně říct, že jí to sluší, to si myslím, že to je fakt to nejmenší, je to rozhodně menší takový jako než když ten táta říká ty dceři, ale ty máš takový zadek a ty prostě si hrozná. Já bych si běhat. Na... No hmm. právě. Jo, takže tohle je to nejmenší. Ale spíš asi, co tím chci říct, tam je důležitý, aby ten rodič to vždycky otočil na to dítě ve smyslu, no a jak to vy se to líbí, jak ty jsi s tím spokojená a jak ty se v tom cítíš. A jakmile to tělo bude spojené nejenom s tím výkonem a s tím ideálem a s tím, jak to vypadá, ale jak mi v tom je, tak ono je to v pořádku, že ta žena se chce, jakoby, že chce zaujmout nějakou pozornost, tak se nalíčí, aby se v tom cítila líp. To je v pohodě. Ale dělá to právě proto, protože se v tom sama cítí líp. A nebo to dělá proto, protože by to tak mělo být, protože to tak, tak Se zalíbit Přesná. kamarádům, jo, jo. a kamarádkám a Takže porovnávat asi se byste. s nima. Mhm. Dobře, děkuju. No mě by um, ještě uh, zaujaly uh, další body, uh, když hmm. jsem uh, se koukal na inspiraci, co by vlastně tátové v komunikaci se svými dcerami měli a neměli dělat. Tak hmm. uh, tak já vím, že teda nemáte ráda ty konkrétní věci, ale já vás teď trošku dotlačím <laughs> do kouta <laughs> a pár těch konkrétních tady uh, věcí mám. Takže rada číslo jedna pro, uh, pro táty, teď se bavíme tady vztah otec dcera, je naslouchejte a nesuďte. Takže o tom jsme teď hovořili. Jo, To je přesně ono. Tam, jako jakýkoliv souzení když to tak řeknu, kdo my jsme, aby jsme měli právo soudit kohokoliv jiného, ani sebe by jsme neměli soudit v tom smyslu, jako se odsuzovat nebo jako se nějak nálepkovat a už vůbec na někoho dalšího. Takže když už mluvím, tak ano, mluvit teda o sobě, mluvit o tom, co já třeba prožívám, co já vnímám a ano, naslouchat, snažit se pochopit druhou stranu a když už se snažím dát nějaký ocenění, tak ale to dát způsobem například Uznání toho úsilí, který a, to dítě udělalo, nebo a nebo mi třeba nějak se snažilo pomoct, tak neříkat, o, oh, ty jsi úžasná, ty jsi šikovná, ty jsi nejlepší. Můžu to a... teď, pardon, můžu to trošku schodit, takže když moje dcera začne he milovat heavy metal, <laughs> a dělá si pestrobarevný čí čír, či bude mi to roztrhaný džíny, a já si budu myslet, že vypadá jako strašidlo, tak mám říct, teda to se mi ale líbí, kolik úsilí si vynaložila. Já <laughs> že ne, jakože, no, jako dobrý. Ne, uh, nebát se mi tady v tom směru upřímný, jakože klidně řekněte, hele, jako mě to třeba přijde už moc, ale jako dobře, odsaď pocaď, dobře, dejme si třeba tady v tom nějakou hranici, tak mi to nevadí, že to posloucháš, že se ti to líbí, je to třeba můj vkus, to není, ale tak mi aspoň ukaž, co se ti na tom líbí. Mm -hmm. Jakože ať vás do toho vtáhne, ale nebá se tam dát nějakou hranici, prostě říct, hele, tak jako jo, ale tady to už je moc, prostě nenechám tě třeba oholicit vlasy. Nebo jít polo na No, právě, sám. ano, ano. Takže jako tady v tom směru komunikovat o tom úplně otevřeně a spíš třeba, když tomu nerozumím, proč to teda to dítě takhle má, když já bych to teda takhle nikdy neudělala, nepochopila, tak se zeptat, tak hele, tak mi to vysvětli, co se ti na tom líbí, nebo co se ti na tom tak jako láká. A nemusíme se předvařovat, že nás to baví taky, že se nám to líbí taky, bych tomu upřímný, ale... Spíš to nehrotit. Za Přesně mm -hmm. tak. Mm. Tak pojďme na bod číslo dvě. Vezměte na vědomí její emoce. Mm. To znamená, to souvisí s tím nasloucháním a přijmout to, že když je někdo opravdu nešťastný, tak možná s ním sdílet tu odálost proč je, je nešťastný a nesnažit mm. se hned nějakým způsobem bez analýzy, to zalepovat jako ne, nebuď nešťastný. Mm. Jo? Tam někdy můžou být takový tendence dávat hnedka řešení, na to můžou být právě ať už ty ne holčičky mm. nebo bez ženy takový citlivý. A oni v podstatě to, co potřebují v tu chvilku, tak je jenom vnímat to bezpečný prostředí, že prostě můžou teď konce cítit tak, jak se cítí, a že to je v pořádku. Takže zase jsme u toho tématu, že vlastně emoce nejsou dobrý nebo špatný, prostě jsou nějaký emoce. A někdy cítím radost, tak mám v chutí sdílet, a někdy prostě cítím smutek nebo naštvání a taky bych potřebovala to s někým sdílet. Ale pokud budu mít pocit, že si to nesmím dovolit, že musím být ta hodná holčička, nebo ten hodný chlapeček, nebo uh, no, tak v tu chvíli to dítě si to zakáže. Jenomže co můžu říct, to je takový nebezpečí a s tím se hodně setkávám. Ono my ve chvíli, kdy si zakážeme prožívat ty jakoby negativní emoce, třeba vztek, a hněv, nějaký takovýhle, tak ono to působí jako špunt. A ono nám to v podstatě zašpuntuje, to naše srdce tak, že ono potom není schopný prožívat tolik ty pozitivní věci. Takže my najednou chceme prožívat tu radost, ale ono to jako nějak nejde, ono jsme vůči tomu takový otupělí. Takže být tady na to opatrný, aby jsme opravdu nezašpuntovali ať už sebe nebo někoho dalšího, právě tím, že to prostě schodíme, že tady to je teď nepřípustný. Já si pamatuju, že když jsem měl já nějakou ne nemilou událost na prázdninách u dědy a, a myslím, že jsem si sedřel koleno a chtěl mm. jsem se pořádně vybrečet, protože jsem to vnímal jako dítě obrovskou tragédii, tak mi tenkrát moje babička no na velká rázná zažila válku, že jo, takže prostě lidi z války. Byli rázní, tak řekla. Prosím tě, nažvy breče jenom holky. Mm -hmm. A tohle to ve mně vlastně jako zůstalo strašně dlouho, že pak jsem se vlastně na, konkrétně u těchhle jsem se na prázdninách bál přijít se zraněním domů. Prochodil jsem k tetě. Jo, jo. Jo, a, to je, a z toho to vychází. To je přesně ono. To je přesně ono, jako jo, tady ty stereotypy, kterými si vytváříme a který potom předáváme dál, ono se to ani neuvědomím, ale ono je toho tolik, jako že opravdu tolik a v podstatě cokoliv, co se nám snaží říct, že to, co my prožíváme, to, jaký jsme, to, co my potřebujeme, chceme, tak je špatně. Nebo že bychom to měli nějak okleštit a naplnit nějaký očekávání někoho jiného. Že ta naše hodnota vychází z něčeho znější, ale prostě sami o sobě jej nemáme. Tak už jako to je takový alarm, že uh, tady to opravdu může něco pošramotit, co se potom hodně těžko hojí. Pojďme dál. Užívejte si společné aktivity. To já třeba považuji za položku, která by měla být součástí běžného rodinného života. Uh -huh. uh, proč tam je? Protože ne, tak často se to děje. A ono je to o tom, že hodně často, třeba pokud teď to zrovna tu konkrétně ten vztah otce a dcery, pokud mm -hmm. ta se tam na to zaměřit, tak hodně často, co se děje a co ženy dospělí potom zmiňují, jaký vlastně měli dětství, tak i když tam toho tatínka měli fyzicky přítomného, tak on to byl takový jako otec fantom. A v tom smyslu, že on tam sice byl ale vlastně oni ho tam nevnímali jako součást jeho života. On se nezajímal o to, co oni prožívají, co dělají, jak se mají. Prostě tam jenom nějak byl. Jo, někdy tam ani nebyl, někdy prostě jenom si pamatujou z toho, že pořád pracoval, a, a nebo prostě potom byl u počítače, nebo potom byl u televize. Ale takový to společný užívání si aktivit, ono, když si to přiznáme, jo, tady v té výkonnostně zaměřené době, tak je to strašně těžký pro jakéhokoliv rodiče. Fakt si užij ten čas tím dítětem. Pořád máme v hlavě takový ten seznam úkolů, teď bych se měl udělat to a to a to a to. A teď jsme s tím dítětem, hrajeme si s ním, děláme nějakou aktivitu a zároveň řešíme milion dalších věcí, ať už v hlavě nebo na mobilu, nebo do toho něco řešíme. Vlastně My tam jsme, ale přítomně nejsme. Přesně mm. tak. A to dítě to vnímá, tady to vnímá hodně hodně silně. I kdyby to bylo 15 minut denně, když to tak řeknu, ale v opravdu upřímného času, kdy jsem tady jenom pro to dítě a v opravdu neřeším nic jiného, tak je to daleko cenější, než když se budu snažit potom jednou a za měsíc udělat nějaký hurá výlet, aby teda jsem to vynahradil tomu dítěti. Napište své dceři dopis. Hmm. To je zajímavý. To mě, to mě hodně zaujalo. Aha. A ptám se, není lepší si o tom popovídat, než to psát do dopisu? jako je, určitě to je ideální stav, ale jsou témata, o kterých je těžký mluvit a ono i pro tu dceru, kor, třeba pokud je v době ty puberty, tak to pro ní může být takový jako divný najednou s tím tatíkem otevřít nějaký citlivý téma nebo a, a, někdy i pro toho tatínka to může být těžký vlastně vyjádřit té dceři, co vlastně pro ní a, co vlastně pro něj znamená. A, Tohle to může být něco, jako takový dárek, který vy vlastně dáte té dceři a ona se k tomu může kdykoliv vracet. Spíš než, uh, jako jo, když ona přece ví, že jí mám rád, že, že mě na ní záleží, tak tohle to může být něco, když je jí smutno. Ale když prostě tomu nevěří, když všichni uh, se proti ní spolčili a má pocit, že celý svět je proti ní a ona si cítí sama, tak si otevře tady ten dopis a bude to pro ní taková bezpečná kotva. Tady je fakt ten tatínek, který mě má rád a, a on mi to tady napsal, tak já si to můžu číst pořád dokola. A uh, Skoro v tom období, kdy v té pubertě se to dítě spíš uzavře do sebe, aby našlo samo sebe a, a nemá úplně chuť se o takových věcech bavit, tak možná o to víc to bude tajně číst pod peřinou, protože to bude pro něj hodně důležitý. Skvělý. Ukažte jí své pravé já a nechte jí, aby vás lépe poznala. To myslím, že je... Obecně jsme se o tom bavili, že je lepší ty emoce v rodině nějakým způsobem sdílet. Mm, určitě. Asi jako jo, to je to téma, takový nějaký opravdovosti, upřímnosti. Prostě asi nehrát si i na nějakou dokonalost a ve smyslu takový ty jako sterility. Jo, není důležitá dokonalost, ale opravdovost. A to proto dítě kor, protože ono, když bude mít pocit, že všechno je jenom perfektní, úžasný a já ukazuju, že vlastně nemám žádný chyby tak to dítě se taky potom bojí dovolit si mít nějaké chyby. A to je hodně nebezpečný. Takže to praví já souvisí s tím, ano, ukázat, že mám nějaké věci, které si na sobě vážím, které mám na sobě rád, které na sobě respektuju a které si na sobě cením. Ale máme nějaké chyby a je to v pohodě. Prostě podívej se na to, udělat si z toho srandu a, a nebát se to projevit. Minulé mm -hmm. moje dcera čtyřletá ohodnotila, že uh, tatínek se tam nevejde, protože ten je z nás nejvíc tlustý. Já <laughs> <laughs> jsem řekl, no, máš pravdu, no, tak už je měla. <laughs> A to je nejlepší, když si z toho dokážete udělat rádu. No. Tak, tak prostě měla pravdu, já jsem tam nevěšel, No, Tak poukažte na to, v čem jste si podobní. Není to kontraproduktivní, nechce spíš, <laughs> nechce spíš dítě říct, že jsi stejná jako můj otec. Jo, jakože no, to je taková zase rada, která může někdy pomoct, někdy ne, neříkám, mm. že to je vyložně poučka, která by vždycky fungovala, ale spíš na to, že děti potřebují vnímat, že mají nějaké kořeny. A... Oni to hledají, ono jako je to pro ně potřeba, proto aby měli pocit nějaký pevnější identity. Tady z toho pohledu je super třeba i probírat to jako celý generace, vlastně, o odkaď pochází ta naše rodina, jakí byli ty naše pra, pra, pra rodiče. A ono těm dětem to dává takový nějaký pocit nějakého zázemí, nějaký takové jistoty. A už jenom to, že vidí, v čem jsou si třeba právě podobní s tím rodičem, tak jim zároveň pomůže tady tu část. Třeba nějak jako na sobě přijmout, ale i třeba být otevřený tomu, že můžou být věci, ve kterých si nemusí být podobný a že to je v pohodě. Možná tady k tomu bodu bych spíš dodala, nejenom to ukázat, že jsme si podobní a prostě super, super, hlavně, že jsme stejný, ale je v pohodě, když budeš mít věci, se kterými nebudeš se mnou souhlasit. Jo, je možná doba, když souhlasíš tady v tom svým názorem, ale je to v pohodě, kdyby to tak nebylo. To je hodně důležitý, aby to dítě vnímalo, že může mít vlastní názor. A že i tak bude přijatý. Hledala byste tyhle podobné body i v případě třeba dítě z mimo manželského vztahu nebo hmm. u adoptovaného dítě, dítěte? Určitě, určitě. Jo, tady v tom právě uh, jako hledat to, co nás může spojovat, ale to nemusí být jenom vlastnost, to nemusí být jenom vzhled, to může být právě jako nějaká hodnota, možná o to víc se zaměřit na něco, co je opravdu hlubšího, co je trvalejšího, než na takové ty povrchní věci, které se prostě můžou měnit s věkem. A e, jo, je super, že se nám líbí stejná kapela, nebo že máme jim stejně zakroucený uši. Ale o tom to není. Ale nějaký třeba hodnoty, kterých, o kterých jsme přesvědčeni, nebo to, že se na svět můžeme dívat podobným pohledem, nebo že je pro nás něco důležitého, že nás něco baví stejného. Tak na to se třeba zaměřit a to potom může být kdykoliv. Ať už je to dítě vlastní nebo adoptovaný. a... Tam je to potom úplně jedno. Mm -hmm. No a poslední bod, ten už můžeme nechat bez komentářů, o tom jsme vlastně hovořili, že ke mm -hmm. své partnerce nebo manželce buďte pozorný a otevřený, to se v podstatě týká obecného pozorování mm -hmm. dětí, jak se jejich rodiče chovají mm -hmm. ke svému okolí. Určitě, je to, tak? To, mm -hmm. jo, to asi se nedá nějak moc rozvíjet. Po <laughs> tom podcastu Slyšíme se je psycholožka, magistra Šárka Kučerová a bavíme se o zdravém sebovědomí ve formě vztahu rodiče versus děti. Slyšíme se... Šárko, pojďme se ještě na to sebevědomí podívat ještě trošku malinko jinou optikou. Já vám dám teď modelový příklad ze svého vlastního života. Mm -hmm. Ženy jsou z mého pohledu často až jako udiveny, až to dávají na jeho hlasitě, nedaří se jim to skrývat. Jak je fantastický, když se najde muž, který udělá jídlo svému dítěti, nakrmí ho v kavárně, přebalí ho, uh -huh. jde s ním plavat, věnuje se mu v podstatě v těch um, normalizačně materských věcech, nebo to, co, to, co normálně uh -huh. dělají mámy. A taky mě dost často udivuje věta uh, no, manžel hlídá, to co slovo hlídám je trošku, jak když ho samozřejmě občas používám taky, protože je vžitý, uh -huh. tak v kontextu mě štve to uh -huh. slovo, že, že manžel nebo táta hlídá, to je, jak kdyby byl bachař a hlídal vězně. Uh -huh. A zajímá mě, jestli právě tohle stav, tenhle předsudek ze strany žen versus uh -huh. muži, samozřejmě spousta opačných, ale teď uh -huh. se pojďme zaměřit na tenhle, jestli může nějakým způsobem v očích dítěte nastavovat zrcadlo, že takhle to jako má být, že to takhle uh -huh. je v pořádku, když, když teda ten táta, není ten, ten schopný. Hmm. Jo, to je takový hodně citlivý téma. A já asi, co můžu říct hnedka na začátek, a možná, že mě teď některé maminky ukamenují, ale a tam totiž záleží taky na tom, jestli ta žena, ta, ta manželka, teda to vlastně tak vnímá, jakože jestli tomu muže tady v tom věří. Jestli mu v tom důvěřuje, anebo jestli to tak bere, no prostě to asi musím udělat sama, protože on by to nezvládnul. Jako to téma důvěry, to téma, to já prostě věřím, jako že to zvládneš, já tady v tom směru, jako se o to nebojím, tak to je hodně zásadní. A tady to, pokud ten muž necítí, pokud to nevnímá, tak jako to je potom to potom se v tom vztahu hodně zásadně projeví a určitě i to dítě to potom bude vnímat. A jako já osobně si myslím, že to není nic, a jako co by just, prostě. Není to jako nic, o čem by se mělo mluvit, tak jako udivně, jako je to, je to jako úžasný ve smyslu, jo, jako já, jako je to skvělý to vidět, ale nemyslím si, že by se na to mělo dívat takovým tím způsobem, jako wow, jak je to vůbec možný, protože ono to potom jako skoro schodí vlastně toho muže, nebo úplně já to. Já si myslím, že to právě může urazit ostatní táty, kteří třeba nemají takovou zručnou dovednost ano, přebalit dítě no jazně, no. a jiný ano a řeknu, ty jsi super táta, ty přebalíš to dítě. Ano. Jo. Jako o tom to není, to je právě to. Jo. A zase jedno otázka, jestli ta žena vůbec dá tu příležitost tomu muži, ano. aby se to vlastně mohl naučit. Ano. <laughs> jako pokud, pokud ta žena ho k tomu vlastně nepustí a, a prostě mu v tom nedůvěřuje, nebo mu jako neřekne si třeba ani o tu potřebu, že by teda chtěla třeba s tím někdy pomoct, tak potom se nemůže divit, že to ten táta prostě sám od sebe neudělá. Ale, jak říkám, teď možná se to nebude některým maminkám líbit, protože to je takový hodně citlivý. A ono právě ve chvíli, kdy my sami si nedokážeme přiznat, že třeba tady v tom směru bychom některé věci chtěli jinak, že si nedokážeme říct i třeba o ty potřeby v rámci vztahu, tak uh, máme potom tendence schazovat třeba i druhý lidi, právě protože už jsme v tom sami uvnitř frustrovaní. Mm -hmm. Já bych tohle to právě chtěl zdůraznit, protože já si jako myslím, že by i spousta teď, my to máme samozřejmě doma, Trošku jinak, ale uh -huh. myslím si, že spousta klasických vztahů, klasických rodin by začala žít trošku jinak, kdyby uh -huh. ta důvěra vzájemná byla větší, protože uh, ten táta to zvládne. Ne uh -huh. možná tak kvalitně, ale ale zvládne to. A já musím říct, že odpozorováno z různých dětských hřišť, uh -huh. dětských koutků nebo kroužků, kam chodíme uh -huh. a potkáváme se v těch šatnách nebo v těch převlíkárnách s těma tatínkama, který se o ty děti starají, uh -huh. tak mnohdy pozorujeme velký rozdíly. Někdo uh -huh. si to užívá v tom, že uh -huh. hele, tak jsme dali jinou ponožku Hahaha. -ha -ha, ale, ale má jí. A někdy maminky dávají už převlečené dítě dveřma do šatny a převlíkne se jenom ten muž a projde. Jo? A vlastně si říkám, že není to škoda, teď mohli spolu strávit nějaký čas trošku jinak. Přesně tak, a i pro to dítě je to skvělá zkušenost, protože on ten táta to si se na to dívá z jiného hlediska. A řekněme, jakože... Jo, ta maminka může mít ten být taková jako opatrnější, neříkám, že to je pravidlo, zase nechci to nějak jako tady v tom nálepku hodnotit, ale můžou tam být takový tendence a, a ten táza prostě se zaměří na to, jo, tak když právě tady ty věci, jako tak na tom nezáleží, nebo tak prostě pojďme se teď užít, no tak si neměl chvilku čepici, tak to se stane. Ale to jsou takové věci, kdy a, tam je opravdu hodně zásadní, aby i ty partneři spolu tak měli vůči sobě úctu, vůči sobě respekt a důvěru, obrovskou důvěru, protože to dítě, tak jak je jejich společný dítě, takže přece tady v tom směru, tak by to nemělo být jako kdo je lepší v té výchově, kdo je lepší v té péči, kdo je horší, jako už vůbec to takhle nějak hodnotit, to je, no, myslím si, že to zbytečně narušuje i ten vztah. A to bych navázal ještě další věcí, která patří do téhle kategorie a to je v podstatě rozdělování jaksi domácích prací na ty mužské a ženské. Znám spoustu žen, které se cítí poníženy proto, mm. že je muž, jak, jim, jak si jim neduvěřuje, že nezatlučou hřebík. Mm. Stejně tak uh, znám spoustu mužů, kteří by rádi občas doma uvařili, mm -hmm. ale už je dopředu jasný, že to bude blaf, nebo tak je jim to podáváno. Mm. A jak tohle čtou děti? když se na to koukají. Co to udělá se jejich sebevědomím, když když vidí, že jeden rodič druhý ho v podstatě drží v šachu v nějaké mm -hmm. kategorii a vlastně po letech to ale tomu páru přijde pohodlný, protože mm -hmm. si každý jede svoje. Mm -hmm. Jako nedokážu říct asi co to přesně udělá se sebevědomím toho dítěte, ale určitě to bude něco, co se to dítě naučí a co si potom vezme do nějakých budoucích vztahů. Pravděpodobně to bude vnímat, že takhle je to normální, takhle je to běžný, takhle se to dělá. A ano, asi si to přenese nějak dál v nějaké formě, ale zase tam je to obrovská otázka komunikace. A toho, že jako pokud to těm rodičům takhle vyhovuje, a prostě jsou s tím takhle v pořádku a necítí se jeden nebo druhý nějak ponížený, necítí se jako, že by byli otrokem toho druhého nebo jako celý situace. Tak je to v pohodě. Tak jako pokud to takhle chtějí mít, tak proč ne? Ale pokud to prostě chtějí jinak, tak tam fakt není nic našího, než uh, tak si o to říct, jako tak se o tom otevřeně pobavit. A největší problém je, když jeden nebo druhý rodič to tak vnímají, že to vlastně takhle nechce jim, v tom není dobře, cítí se v tom poníženě nebo nějak, že jim není důvěřováno nebo naopak je na ně moc nakládáno a stěžují si, Úplně nejhorší, když si potom stěžují tomu dítě, vlastně <tězňují> na toho druhého rodiče. Máma mě k tomu nepustí. <tězňují> no jo, ale vlastně tím jako schazují to druhého rodiče, ale vlastně si o to nedokážou říct. A to je právě to. Pokud jsem prostě něčem nespokojená, no tak s tím něco udělám. Jakože proč se stavit do té pozice ty oběti a já prostě, a protože tady to potom učím je to dítě. Úplně stejně to potom učím i to dítě. A pokud já chci, aby to dítě tak se nebálo prostě řídit, když se mu něco nebude líbit a něco s tím udělat a mělo takový jako pozitivní mindset, tak mu to potřebu ukázat vlastním příkladem. No a úplně na závěr, my jsme teď hodně mluvili o rodinných vazbách, o komunikaci mezi nejbližšími, o hodnocení nebo nehodnocení lidí, se kterými trávíme 24 hodin denně a jsou nám blízko. Ale ještě bychom chtěli, nebo ještě bychom chtěli, abyste zmínila, jak si tu nebezpečnost hodnocení cizích, možná konkrétně třeba vyjadřování se o veřejně aktivních lidech, o hercích, i idolech, Uh, mm. Protože sama jste zmínila sociální sítě. Dneska mm. děti v pubertálním věku velmi často se snaží jako nějakým způsobem kopírovat nebo jít mm. cestou toho, co vidí u ostatních. A mě tam právě uh, to, tenhle ten bod zaujal i proto, že z vlastní zkušenosti vím, a už jsem to řešil několikrát v tomhle podcastu, že mm. spousta mladých chlapců nebo dívek se totálně zablokuje ve svém coming-outu. A trvá to mm -hmm. třeba i deset let. Jenom mm -hmm. proto, že jejich táta koukal na televizi mm -hmm. a o nějakém herci nebo zpěvákovi řekl, hele, ten teplouš. Mm -hmm. A tohle jedno slovo zastavilo coming out strašně důležitou etapu v životě toho člověka mm -hmm. na desítky let a možná vlastně neproběhnul vůbec kvůli tomu. Mm -hmm. Tak jak je to nebezpečný, když se bavíme o nějaké herečce a táta mm -hmm. z křesle zvolala, ježiš, ta švandová, ta je teďkon jako, mm -hmm. ta vypadá teďkon. Mm -hmm. No, v podstatě jste na to odpověděl. Jakože, jakož říkáte, že ano, vlastně znáte i spoustu lidí, u kterých takováhle jedna jediná věta dokázala něco takového udělat. Jakože úplně zablokovat vlastně tam dnes nějaký strach, kvůli kterým potom nejednali tak vlastně, jak by svobodně sami chtěli. A to je to. Jo, zase je to hodně o tom uvědomit si, jaký já slova vlastně vypouštím ven, protože tady ty slova jsou opravdu jako takový meč. Jako ty slova buď to můžou léčit, buď to můžou pomáhat, můžou pomoct budovat a růst, anebo taky můžou pěkně bodnout. A jako celkově, pokud ta kultura v té rodině je nastavená tak, že prostě hlavní naše činnost a zábava je o tom hodnotit někoho dalšího a vlastně jako se povyšovat na toho člověka. Ono, když se k tomu dostanu, ono je to většinou signál toho, že sám ten člověk si moc nevěří, sám vlastně nevnímá svoji hodnotu a tak má tendenci ostatní lidi schazovat. A na těch celebritách se to dělá nejlíp, protože oni jsou takový vystavený hezky na odiv tomu, tak se to dobře schodí, ale v podstatě jako za prvý to ukazuje, vlastně vyjevuje u toho dotyčného, že on sám to téma toho sebe přijetí řeší a že asi nevnímá nějakou svoji hodnotu, tak má tu tendenci se nad někoho takhle povýšit, aby ho teda srazil k zemi. Ale vlastně jako to učí úplně stejně hodnotit a nálepkovat ten svět i, i ty děti. A jako a může se nám to vrátit jako rodičům, jako boomerang? Hmm. Protože možná Určitě. v určitém věku budou Určitě. hodnotit stejnými k nás. Přesně tak, přesně tak. Jako v podstatě tohle je asi to, co by nás mohlo zastavit. Uvědomit si, že ono se to všecko vrátí. Ono to dítě to nejdřív začne dělat vůči sobě, ale potom i vůči nám, jako rodičům. A jako je to zbytečný, je to opravdu něco, co nepřináší nic dobrýho nikomu a je škoda, když se tím tak jako. Něko toxicky zaneřádí celý ten prostor té rodiny jenom tím, že teda teď teda tady všichni budeme dělat srandu z toho, jak nikoho schodíme, jak nikoho uh, nálepkujeme, jak nikoho srazíme k zemi. Mm. Hodně jsme se dneska bavili o sebevědomí. Vy už jste mi před natáčením tohohle podcastu naznačila, že pro spoustu lidí je to slovo, mm. řekněme, komplikovaný na pochopení mm. nebo možná uh, taky unálepkovaný. Mm. Uh, je nějaká hranice mezi zdravým sebevědomím ve své dobrotě, v, mm -hmm. jakou může skrývat, a povýšeností, namyšleností nebo mm -hmm. něčím, co už je prostě moc? Mm -hmm. Jo, právě jak jste zmiňoval, ono spousta lidí má totiž strach z toho slova, protože si říká, no jo, ale co když jako já právě budu až moc sebevědomý. vždycky říkám, ono jako nejde být moc sebevědomý nebo mít jako moc uh, jako velkou sebedůvěru. Ono spíše to tak, že... Uh, ta, jakoby to nepřijetí sebe sama nebo nevnímání vlastní hodnoty se může projevit dvěma způsobama. Pokud já nevnímám uvnitř, že bych měla nějakou hodnotu, nějakou cenu, tak buď to, můžu reagovat tak, že se teda budu ponižovat, budu prostě jako taková ta tichá myš, která se nikdy neprojeví, nikdy neřekne svůj názor, a bude úplně vzlížit ke všem ostatním a já nic, já jsem nejhorší, já jsem nejhorší a vlastně se takhle nalepkovat a schazovat což je asi takový, že to si pod tím představíme, když se řekne nízký sebevědomí. Jenomže ono úplně stejný jádro je u člověka, když on má tendenci se povyšovat nad někoho a vlastně srážet ostatní. A úplně, úplně stejný jádro je tam uvnitř, kdy on má taky pocit, že vlastně za nic nestojí a tak má tu potřebu si to, tu hodnotu nějak dokázat. Kompenzovat na ostatní. Přesně tak. Jo, to potom třeba téma šikany, to je s tím častokrát spojený a, a tak dále. Ale jak to můžeme poznat? Já ráda říkám uh, takový, uh, takový jako ukazatel je, že když se bavíte s člověkem a v tu chvíli při té komunikaci máte pocit, že i na vás záleží, že vlastně uh, ten člověk vás tak nějak uh, vnímá, přijímá. Máte pocit, že vlastně s tím člověkem máte nějakou hodnotu, že můžete být takový, jaký jste. Že vás poslouchá. Přesně tak. Tak je to důkaz toho, že i ten člověk to má uh, s tím vnímáním vlastní hodnoty tak nějak nastavený zdravě. Protože člověk, který zdravě přijímá sebe a vnímá svoji hodnotu, tak bude mít tendenci je potom vnímat i ostatních lidí. A stejně tak člověk, který sám u sebe nevidí, tak bude mít tendenci buď to ponižovat nebo povyšovat i ostatní a vlastně vždycky tam vznikne taková nějaká hra o určitý manipulaci. Tak, Šárko, já děkuji, že jsem vás dneska mohl poslouchat. Bylo to hodně přínosné a doufám, že si z toho odnesou něco i naši posluchači. Já taky moc krát děkuji za pozvání, Davide. Mějte se dobře. Nashledanou. Děkuji i za váš čas a pokud vás téma sebeduvěry zaujalo, tak toužíte třeba i po dalších typech, i když třeba Šárka třeba konkrétní typy nemá moc ráda, ale tak třeba i článcích na tohle téma, a tak se podívejte do popisku tohoto videa, kde najdete odkaz na stránky projektu Sebedůvěry DAF a já vám osobně za sebe můžu říct, že vám garantuju, že tam nezůstanete jenom u jednoho textu, ale budete se prokousávat dál a dál a nakonec zjistíte, nad čím vším můžete ve svém životě ještě přemýšlet, co vše by teoreticky mohlo poškrábat sebe důvěru vašich dětí. A poznáte tam spoustu typů, nad čím právě můžete přemýšlet ještě předtím, než se nějaký takovýhle poškrábání stane. Děkuji za vaši pozornost. Odkaz v popisku tohoto podcastu nebo tohoto videa a já se těším na slyšenou zase příště. Slyšíme se.